Je 4:05, teď už mohu říci dobré ráno, protože jak se tak dívám nad Národní muzeum, obloha se začíná barvit do mírně světlejší modré a proti mně už sedí Rudolf Havlík, bloger, cestovatel, obchodník a režisér. To je trochu hodně na jednoho chlapa, narozeného v roce 1976. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Já si dovolím citovat jednu větu. Každou noc miliony lidí usínají s tím, že změní svůj život. To bylo původní motto filmu Zítra na pořád. Mm-hmm. A myslím, že zní i v tom teaseru, v tom traileru k tomu filmu, jak si pořád představujeme, že uděláme tu změnu a jak si to pořád plánujeme a jak to vlastně nakonec třeba někdo nedokáže. Jak je možné, že člověk, který byl nejprve podnikatelem, pak vášnivým blogerem a cestovatelem a ještě v tom tak trošku jede, se bez jakýchkoliv zkušeností stane režisérem? No, to je náhoda. Asi štěstí, protože vlastně všechno začal ten blog, díky kterému jsem se nějakým způsobem dostal do podvědomí. Je to blog na iDnesu? Je to blog na iDnesu. Když jsem řekla, že budu citovat, tak jste se bál, že budu citovat nějakou peprnější větu z vašeho blogu? Asi možná jo, no. Proč už byste takhle ostře nepsal, jako jste psal třeba před 5 lety? Já myslím, že píšu furt stejně, ale samozřejmě ten jazyk už mám trošku jinde, protože se snažím i dávat pozor, jakým způsobem píšu, ale vím, že jsem napsal spoustu jako i zvláštních věcí, a takže chápu, že byste si vybrala i něco peprnějšího. No, já možná nepatřím mezi novináře, o kterých teď mluvíte. Já si nutně úryvky o děvkách a o čínských bordelech nemusím brát do úst. To jsem rád. Pokud to na tom dobře. Nebudete vyloženě trvat. Ne, na tom netrvám. To bych už docela rád opustil. Pojďte mi vysvětlit. Já si umím představit, že člověk má v hlavě nějaký námět na film. Že člověk jako vy, který vlastně nejenom bloguje, ale vydal nějaké svoje knížky, ten námět se píše, udělá z toho ten scénář. Ale jak to, že nakonec skončí u toho, že si ten film sám zrežíruje? Ten záměr byl vlastně od začátku furt stejný, protože já jsem odmala jsem se koukal na filmy, hrozně jsem jim měl rád a snažil jsem se vlastně i ty příběhy, které jsem psal, tak nějak si prožívat i vizuálně. A vlastně jsem nikdy ani nepřemýšlel, že by to mělo být jinak, a pokud jsem to měl zkusit, tak jsem si říkal, že prostě chci to zkusit režírovat, abych věděl, jestli to umím, protože jsem si myslel, že to umím. Mm-hmm. A tím pádem jsem to prostě risknul a vlastně jsem, i když se to protlačilo nějakým způsobem k výrobě, tak jsem si trval na tom, že to chci zkusit a prošlo to nějakou náhodou. Jaký je příběh filmu Zítra na pořád? Ve stručnosti. Ve stručnosti je to příběh o člověku v podstatě jako jsem já, protože tu inspiraci jsem si trošku sebral z těch svých příběhů, abych věděl, když už půjdu natáčet, tak abych se měl o co opřít. Takže je to příběh o člověku, který obchoduje, hodně cestuje, nemá čas a domluví se nějaký schůzky naslepo prostě s holkama, který nezná, a samozřejmě z toho potom vznikají situace, který jsou tak trošku jakoby klišé z různých komedií, a snažil jsem se je postavit na hlavu nebo udělat originálně nebo pozbírat zážitky, které jsem slyšel od kamarádů. Mm-hmm. A vlastně je to film o tom, že si člověk splní svoje sny, když chce, když opravdu nebude říkat, že zítra něco udělá a doopravdy to ale udělá. No, on si někdy člověk splní svoje sny, když až ve chvíli, kdy má třeba nůž na krku. Nebo protože v tom filmu, jestli jsem pochopila, tak ten chlapec se dostane i do obchodních, nejenom do milostných potíží. No jasně. Tam jsem si vzal samozřejmě inspiraci z těch svých cest, protože jsem jezdil do Číny a do Indie. Taky jste tam obchodoval? Taky jsem tam obchodoval vlastně roky a vyráběli jsme oblečení a různé věci ostatní. A vždycky byl nějaký problém a vlastně pokaždý byl problém buď s penězma, s platbou nebo s kvalitou, a je strašně složitý tyhle ty věci vyvážit a trvá to leta, než se člověk naučí, co má chtít a co nemá chtít. Takže to jsem tam promítl hodně, a i když je to vlastně svým způsobem absurdní, jak to dopadlo, tak skoro takhle se to děje i v realitě. My se k tomu obchodování v Číně a k té realitě ještě vrátíme, ale já bych ještě ráda mluvila o filmu.
vy jako režisér bez jména, začínající no. režisér, jste přemluvil do filmu hvězdy typu Vici Kerekeš, Jiřího Lábuse. Jakým způsobem se vám to povedlo? No, máte takové charisma, nebo jste na to šel přes známé? Já jsem nejdřív našel vlastně Pavla Baťka, který se mi líbil. Který hraje vás? Tak trochu. No, já bych to tak úplně nestavil, on je svůj a vlastně je úplně jiný, myslím si, charakterově ve finále než já, ale OK, dejme tomu. A potkal jsem ho v kavárně, tam jsem mu to všechno vysvětlil, on mi řekl, že do toho půjde a tím pádem se ten film nějakým způsobem rozběhl kupředu a pak už to šlo nějak samo, protože producent, který v tu dobu to měl v rukách, tak mi vlastně nabízel nějaké alternativy, kdo by mohl hrát, kdo ne. A jednou někdy odpoledne prostě mi zavolal, že by tam mohla hrát Vica Kerekeš, tenkrát ještě ne tolik možná známá. A jeli jsme někam do Prahy za ní na hotel, tam jsme si sedli na 20 minut. Já jsem jí ukecal a ona řekla jo. A pak už z toho nemohla ven. No. A s panem Lábusem to bylo tak, že jsme potřebovali nutně tu roli obsadit, protože jsme se pořád nemohli dobrat k nějakému výsledku a v podstatě jsme s panem Baťkem ukecali v hospodě a on chudák druhý den v 7 ráno přišel na plac a už to bylo. Já nevím, jestli je to jenom šuškanda, ale vy jste měli vlastně i nějaké potíže, co se financí týče. Je to tak, že vlastně o část peněz jste přišel díky tomu, že jste svěřil do nepovolaných rukou, anebo to je skutečně jenom šuškanda tady pražská? Je to tak, protože jsme se nějakým způsobem úplně neshodli s prvním producentem, který to měl v rukách. Takže neskušený režisér si musí nejprve nabít ústa, aby získával zkušenosti. Já si myslím, že jo, ale vlastně nakonec po těch všech peripetiích a průšvihách, který jsme spolu měli a řekli jsme si s tím člověkem poměrně nepříjemné věci, tak vlastně došlo k tomu, že jsem si s ním teď nedávno napsal e-mail a napsal jsem mu, aby jsme se sešli a ty věci nějakým způsobem aspoň urovnali mezi sebou a aby ten film prostě dopadl tak, jak má, protože se nám povedlo opravdu vyrovnat všechny závazky, který tam byly a srovnali jsme to prostě na nulu. Film je hotov, kdy bude premiéra? Premiéra bude ve Varech. Na Karlovarském festivalu. Tak, přesně tak. 11. a do kin vstoupí 17. července. Takže vlastně světová premiéra. No. Budete se prožívat jako režisér? Nebo budete tu premiéru prožívat jako režisér? Přece jenom první film? Já to prožívám celou dobu vlastně, protože my už jsme si říkali, že to bude spíš celoživotňák než celovečerák, ale naštěstí se to dotáhlo do konce. To znamená, to budete točit celý život s nejistým výsledkem. Vypadalo to tak a teď to dopadlo vlastně úplně nejlíp, jak mohlo a jsem na to strašně pyšnej i na ty lidi, kteří fakt jako makali a museli mi věřit ve chvíli, kdy to vypadalo bledě. Takže prožívat to budu, ale já zase si tu pozornost úplně moc neužívám a jsem z toho nervózní, to vidíte sama. Takže tam nějak se tím prokoušu. Uh-huh. Já se vrátím k tomu motu filmu Zítra na pořád. Je to skutečně problém milionů lidí, nebo možná miliard po celém světě, že si říká, zítra začnu a zítra to udělám. Uh-huh. A takhle odkládají svůj život až jednou pozdě. Vy ale takový nejste, Rudo. My tak alespoň nepřipadáte. My připadáte jako člověk, který, když se rozhodne, že něco udělá, tak to udělá. Natočí film, pojede a zobchoduje svůj první obchod v Číně. No jo, ale zase na druhou stranu si myslím, že jsem úplně stejný jako všichni ostatní, protože spoustu jiných věcí odkládám a pořád si říkám, že něco změním a něco udělám jinak a stejně se potom zamotám do stejných průšvihů jako dřív. To si myslím, že je úplně stejný a to, že se mi daří vlastně plnit tyhle věci, jsou spíš proto, že jsem možná v něčem až moc urputnej. Možná lidé nečetli vaše blogy, tak se pojďme podívat na obchodování v Číně. To mě skutečně zajímá. Uh-huh. Myslíte si, že ta situace, protože jste říkal, že člověk si musí dávat pozor na to, aby to zboží bylo kvalitní, aby nebylo později, aby rukávy nebyly třeba kratší nebo delší, než mají a tak dále. Myslíte si, že se ta situace s tím, jak ta Čína se profesionalizuje v těch posledních letech, že se to nelepší? Myslím si, že ať už tam dělám jak dlouho chci, tak
pokaždý narazím na nějaký problém. Zejména proto, protože klienti většinou chtějí to zboží stále stejně levně, kdežto v Číně už ho tak levně prodat nechtějí a tím pádem vlastně vždycky směřují do nějakých továren, které jsou levnější, ale zase s tím spojené problémy toho typu, že to je méně kvalitní, nebo si to člověk musí víc hlídat, ale je pravdou, že se to zlepšuje a to rapidně. A když se člověk dostane po čase na ty správné místa a dělá vlastně ve větších objemech, tak ta kontrola je jednodušší a vlastně mně se stalo teď po nějakých těch 12 letech, že jsem přijel do Číny a vlastně jsem tam byl úplně zbytečně, protože prostě všechno klaplo a nebyl vlastně žádný průšvih. Hmm. A mě to strašně překvapilo a byl jsem z toho, do dneška jsem z toho nesvůj. To jste si ani nezacestoval, protože já jsem pochopila, že to, co jste po Číně nacestoval, bylo jenom díky tomu, že jste si něco objednal a ono to nebylo. No jo, ale tím, že vlastně já stejně tam pro jistotu jezdím, abych těm klientům ty věci dodal správně, tak tam ten čas trávím a tím pádem jsem měl vlastně najednou strašně moc prostoru a mohl jsem si vodit na Filipíny, a který jsou tam odsud kousek a vlastně jsem se ani nemusel vracet, ale vrátil jsem se a pak jsem přijel, zjistil jsem, že jsem tam úplně zbytečný, jenom jsem poděkoval a zase jsem mohl odjet. To je prostě úplně divný. Když se rozhodnu, že se stanu obchodnicí s textilem, že nedělejte to. Budu vyrábět nějaká firemní trička a že už jsem prostě pevně rozhodnutá a půjdu za Rudolfem Havlíkem, blogerem, obchodníkem a nyní režisérem a řeknu, Rudo, poraďte mi, já prostě bych chtěla ten biznis s tou Čínou rozjet. Co mi poradíte, než se tam vydám s kufříkem peněz? Nejdřív, abyste to nedělala, a když budete chtít doopravdy, tak co bych vám poradil? Modlete se, aby to dobře dopadlo. A potom asi to nejdůležitější, co určitě je najít tam člověka, který je zodpovědný, což je samozřejmě hledání jehly v kupce sena a někoho, na koho se budete moc spolehnout. Mně se to náhodou jako všechno prostě povedlo a našel jsem člověka, se kterým spolupracuju už x let. A vlastně se z nás stali i přátelé, to můžu říct, dokonce ta paní mi hrála ve filmu vlastně, že za mnou přijela do Hongkongu. Takže ve filmu zítra na pořád ji uvidíme. No. Protože my jsme natáčeli část filmu v Hongkongu a vlastně na konci si tam zahraje strašně jako malinkou roličku, jenom se tam mihne, ale mám jí tam a tím se mi to tak jako hezky uzavřelo. Máte pocit, že kruh je uzavřen? No. Ale neskončilo tím vaše obchodování v Číně? Ne, mě to hrozně baví a vlastně všechny ty problémy, které to přináší a ty způsoby řešení, které tam musím volit, jsou tak jako různý, že mě to vlastně jako chybělo by mi to. To znamená, vám chybí adrenalin. A to ponížím na tu hormonální asi úroveň jo, trošku. No, jo, určitě, tak ten adrenalin tam stříká ušima. Dobře, tak já budu obchodovat v Číně. Mě nepřemluvíte. Mm-hmm. Naše rodina tam má velmi hlubokou tradici. Moje čínština je bohužel mizerná, ale já se do té země vydám. Jak najdu toho obchodního partnera? To já nevím. Jak najdu tu továrnu, kde ta firemní trička v tom vysokém počtu za nízkou cenu nechám ušít? Podle čeho? Poradí mi někdo? Nebo dneska většinou se lidi obrací už vlastně přes internet, přes portály, jako je například Alibaba.com nebo Made in China. A tam člověk vlastně napíše tu svoji poptávku, přijde mu 50 000 e-mailů, protože vlastně mu to všichni nabízejí a všichni ty továrny mají svý manažery, který na tyhle ty poptávky odepisují. A pak už je to jenom o té práci, vlastně dát si tu práci s tím a obepsat je všechny zpátky, vybrat si z toho podle svého nejlepšího uvážení ty, který by mohli stát za to. A sednout na letadlo? Buď sednout na letadlo, ale většinou samozřejmě lidi nechtějí utrácet zbytečně peníze, takže to dopadne tak, že někdy pošlou prostě peníze předem, nějakou zálohu, což prostě se samozřejmě dneska už vyžaduje, takže je to prostě sázka do loterie, anebo se tam opravdu objeví firma, která pomáhá, ale to zase stojí peníze a když to chtějí lidi levně, tak zase to nechtějí, takže někdy risknou a třeba o ty prachy přijde. Na co si mám dávat pozor, když obchoduji s čínskou mentalitou? Úplně na všechno. A to já to nemyslím tak, že by ty lidi a priori chtěli vás obrat, nebo prostě já nevím, jak to popsat. Prostě v Číně je všechno jinak. Ať už se zdá, že je všechno hotový a vypadá to, že už to bude,
a jedete do továrny autem, tak to ještě neznamená, že tam do té továrny vlastně dojedete. Mně se stalo, že mě vezli do továrny už po 2 měsících. A ty továrnou... 2 měsíce jste byl v Číně? Nebyl, ale tak prostě nějak jsem to kontroloval, měl jsem z toho pocit, že by to mohlo být v pořádku. A pak člověk přijede do továrny a zjistí, že tam nic není. Nebo se do té továrny ani nedostane, že si Číňani vymysleli po cestě, že mi zapomněli říct, že to není hotový a takovýhle věci. I přesto, že se na to ptáte prostě třeba 50krát. Pomůže člověkovi, když se rozčílí, nebo to je taktika, která vůbec nebude fungovat? No, ono se říká, že samozřejmě to rozčílení a vůbec tyhle ty projevy jsou pro Číňany projevem nějaký slabosti a nějakého jako nepochopení pro ně, ale jsou chvíle, kdy tam tu sílu musíte dát najevo, protože jinak ničeho nedosáhnete. A jak to uděláte? S ledovým klidem? Bouchnete do stolu? No, tak to je asi jako jak kdy, záleží na tom, jak jste unavený. A někdy bouchám do stolu, někdy křičím, ale vlastně poslední roky už je to spíš takový cynismus a odevzdání a snažím se ty věci spíš řešit s chladnou hlavou, protože vím, že s tím stejně nic neudělám a musím ten problém nějak dotáhnout do konce. Baví vás ještě cestovat? Baví mě cestovat strašně moc. A já, protože já mám hrozně projetou Asii a tam se cítím jako doma, orientuju se tam, vím, co si můžu dovolit a co ne, ale zase na druhou stranu, prostě v Americe jsem byl jenom párkrát a vlastně v Jižní Americe nikdy. Tak mě to láká, taky bych se tam tím směrem chtěl vydat. Vy jste to měla vždycky, jestli jsem pochopila, trošku spojené s biznisem, to znamená, že teď obrátíte nějaký svůj obchod do Jižní Ameriky, abyste mohl... No, to asi ne, já jako takhle úplně nefunguju, ale tak třeba bych tam mohl natáčet, to by bylo taky super. Takže si pomýšlí Rudolf Havlík na další film, aniž by ještě věděl, jak dopadne ten první v Karlových Varech. Přesně tak. Pomýšlím, ale určitě ne tímhle způsobem, o kterém jsme mluvili, ale připravený nějaký projekty mám, snažím se na nich pracovat. Daří se to teď už mnohem líp, protože už jsem se dostal v té hierarchii těch lidí důležitých tak vysoko, že si můžu promluvit s někým, kdo opravdu má třeba zájem o takové věci. A teď se bavíme o filmové branži, nebo teď děláme biznis? O filmové branži. Biznis je asi furt stejnej, tam mě buď jako někdo chce nebo nechce a to už jinak nebude. Buď do toho někdo investuje mu něco navíc a nechá mě to udělat, anebo si to riskne sám a třeba mu to vyjde. Hmm. Můžete mi vyprávět ten další příběh? Ten další příběh? No. Já vlastně ještě nevím, který to bude, já jich mám hrozně moc, protože jsem si napsal pohádku, která je pro mě trošku srdcová. Pohádku? No. A podařilo se nám natočit nějaký teaser s Michalem Suchánkem, protože by jsem s ním chtěl natočit celovečerní film. A strašně mě baví vlastně ten člověk a zaráží mě, že vlastně ještě nikdy nehrál hlavní roli. Hmm. Takže vy ho, pardon, protože když se řekne Michal Suchánek, tak si člověk vybaví dvojici Genzer Suchánek. Mm-hmm. V podstatě, já to zjednoduším, nechci se pánů dotknout, 2 kašpárky. A vy máte pocit, že Michalovi Suchánkovi by slušila jiná role a víte jaká a umíte to pro něj napsat? No, já si myslím, že to vím. A myslím si, že on samozřejmě jak je vtipnej a zároveň umí být hrozně lidský a ještě je v něm, si myslím, ta stará škola toho herectví, tak on uhraje podle mě prakticky cokoliv. Co to bude za žánr? Jmenuje se to Pohádky pro Emu, zatím pracovně, a je to o člověku, který zjistí, že má v Čechách dítě. A vlastně se bude muset naučit ho nějakým způsobem přijmout a vlastně je to člověk, který nikdy děti nechtěl a spíš se věnoval tvrdě opravdu nějakým bankovnímu biznesu. A cestování, no, to tam taky zůstalo. A tady je to spíš výchozí situace pro to, abych toho člověka dokázal přivést vlastně do úplně jiného světa, ze kterého by měl přijít. A to je ten pohádkový příběh? Ne, ten je zase jiný. To je jeden příběh a pak je klasická pohádka, mám si představit něco takového vánočního, pěkného. Mně strašně chybí příběhy, jako byl Nekonečný příběh nebo Roňa dcera loupežníka. A mám pocit, že takové věci už se netočí a strašně by mě bavilo udělat něco takovýmhle způsobem, protože ty
vlastně moderní věci, které teď fungují, ať už jsou to fantasy nebo pohádky, už mi přijdou trošku přebarvený a přitažený za vlasy a myslím si, že ta stará škola malinko chybí a chybí to vyprávění, které tady prostě pro ty děti i dospělí vlastně fungovalo tak, že se to líbilo všem. A víte, proč se takové věci netočí? Nevím. Protože to stojí hodně peněz. No, tak jasně, ale... Já teď směřuju, víte kam? Nevím. No, financovat ty filmy je docela dřina, alespoň myslím. To rozhodně. Může se člověk spolehnout na fond kinematografie, může do toho vrazit vlastní úspory a doufat, že se mu to nějakým způsobem vrátí. Jakým způsobem to hodláte dělat vy s těmi dalšími filmy? Já popravdě nevím, jak se to dělá, protože jsem od tohohle byl trochu ušetřen tím, že jsem vlastně zítra na pořád natočil za poměrně nízký náklady. Mně to přijde až neuvěřitelné. Je to pravda, že jste to natočil za 5 milionů? Ten rozpočet oficiální je o něco vyšší a myslím si, že jsme ho i utratili, protože jsme utratili za propagaci, ale takhle nějak v těchto řádech se ta výroba pohybovala. A já si prostě myslím, že to jde, pokud si člověk řekne, co opravdu chce natočit a ví jak a netráví ten čas tím, že trácí za věci, které jsou zbytečné. Takže si myslím, že je reálný natočit rozumný příběh za rozumný peníze, pokud je to samozřejmě současnost. Ve chvíli, kdy je to pohádka, tak se samozřejmě už pohybujeme někde jinde. Ale furt si myslím, že se to dá udržet v rozumných mezích. Mm. Kam teď pojedete? Chtěl bych jet na Lombok, surfovat. Ano, tak téhle vášně rozumím, ale to pravděpodobně až po premiéře na Karlovarském festivalu. Ano, nebo to potřebujete rozsurfovat předem? Ne, to ne. Do té doby samozřejmě se chci věnovat propagaci filmu, protože jsme tomu opravdu obětovali hodně, takže vlastně pojedu do Varu. Mimochodem vynikající název filmu. Zítra na pořád to vystihuje to věčné odkládání a tu prokrastinaci. Mám trošku problém s tím, že vlastně mi bylo řečeno, že mi to Moraváci neodpustí. Že to je nespisovně? Mm-hmm, přesně tak. Na Moravě se to může jmenovat zítra na pořád. Já bych jenom jim rád vlastně řekl, že to není myšlený špatně a poměrně část, velkou část filmu jsme natočili na Moravě, takže doufám, že to přijmou. Já si myslím, že to přijmou přesně podle toho, jaký bude ten film. Což když jsme zatím viděli jenom trailer, tak nedokážeme no, jasně, přesně říct. Tak já doufám, že to dopadne dobře, věřím tomu, protože jinak by si to snad v těch Varech nevybrali, takže doufám, že mě tam neukamenujou a nějak to přežiju. Jste připraven na existenci ve filmovém světě, když máte takové plány? Myslím si, že jsem a nemám s tím problém. Nemáte s tím problém? Ne, naučím se v tom běhat. Možná bude lepší naučit se v tom surfovat, protože já si myslím, že... To bych mohl, že ten adrenalin tam je. Proč člověk potřebuje? No, já vlastně se vás na to nemohu zeptat, proč je náš čas už se pomalu chýlí ke konci a když bych se vás ptala, proč člověk potřebuje, člověk jako vy potřebuje adrenalin, tak bychom se od biznesu přes surfování a cestování dostali možná ještě dál. A já to, myslím, že to je svým způsobem vrozený. Že se s tím narodíte. Asi jo. A s tím taky umřete. Doufám, že za dlouho. Muž, který se kdysi stal blogerem roku, píše svůj blog na iDnes a natočil svůj první film Zítra na pořád. Rudolf Havlík byl hostem radiožurnálu našeho projektu 100 statečných. Tak držím palce na Karlovarském festivalu, ať se film líbí a závidím vám to surfování na Lomboku. Díky moc. Radiožurnál je s vámi 4 hodiny 29 minut. Budeme vysílat aktuální zprávy, tedy bude 16:30. Po 17:30 už mě u mikrofonu 100 statečných vystřídá kolega Jan Pokorný a jeho hostem bude David Gajdečka, organizátor hudebního festivalu United Islands. Pozveme vás na pěknou muziku a pak už se budeme střídat. Pevně doufám, že vydržíme až do 19. hodiny, kdyby měl celý projekt 100 hostů radiožurnálu vrcholit tím s tým hostem bude fotograf Jan Saudek. Těšíme se a ještě jednou děkujeme za to, že jste s námi i v tuhle hodinu nad ránem.